Občanské sdružení Markvartovice společně s osadou Menfen uspořádalo letos opět pro děti zajímavý tematický tábor. Je to vlastně sdružení rodičů, které tady dělají tábor pro děti od známých a tak. Máme tady 49 dětí. Přátelství, doma šateček, ten vás na tábor se sjela spousta dětí nejen z blízkého okolí. Které děti tady máme stejné každý rok, ale spoustu máme teď nových i z Fričovic, z Hlučína, ze Slovenska máme děti, takže se to tak různě mění. Děti se vžily do roli indiánů a tak se učí žít tradičním indiánským životem. Každý rok máme to tady v indiánském stylu, máme tady koně, máme tady ovce, kozy, které můžou děti krmit, starat se o ně. Strašně jsem se těšila, protože jsem to viděla i v televizi a opravdu je skvělý ten tábor. Velmi jsem se na tento tábor těšila a jsem tu prvýkrát. Trošičku se bude stiskat po mamince, ale já to zvládnu. Já jsem tady poprvé, strašně jsem si na ten tábor těšila a jsem ráda, že mi tady rodiče přihlásili. Já už jsem tu byla i minulý rok a přeminulý a těšila jsem se i na ten letošní. Jsme tu poprvé, chtěli jsme tu i minulý rok, ale nějak nám to nevyšlo, ale jako, tak doufám, že tu budou spokojení. Oni tady chodili jako do majority s Darinkou, takže doufám, že budou spokojeni tady i jako na tom táboře. Děti budou celý tábor plnit spoustu indiánských her, spoustu indiánských dovedností, budou vyrábět totemy, budou vyrábět trička indiánské a různé indiánské věci, korálky a tak. Pro děti byla připravena spousta her. Každý den jsou pro děti připravena různorodá dobrodružství. Letos máme připravené spoustu překvapení. Máme tady pozvaného přímo indiána, jednoho pána, který tady bude vykládat o jak žijou indiáni a tak. A v pátek se chystáme na bunkry do Darkovic na průzkum. Na děti tak čeká týden plný zážitků. Z Markvartovic, Vendula Lamová. Anička, to je hlavní paní kuchařka, no?